ale konec jeho vznik, když jsem byl zhruba je to 2 roky zpátky, jako žil vlastně rok na Kubě, tak jsem se tam vlastně seznámil, nebo měl jsem takový jako nápad dát dohromady prostě nějakou jakoby skupinu, jo? Tak dal jsem dohromady vlastně jako 2 už stávající skupiny, které jakoby tam fungují, Santiago de Cuba. A řekl jsem prostě, že natočím zhruba nějak jakoby 1-2 věci a pak nakonec prostě jsme natočili za tu dobu prostě celou řadu, možná to ale hodně zkrátil, 18 teda, věcí. Samozřejmě jako nevěděl jsem, protože se to všechno natáčelo jakoby tam a ta kvalita toho zvuku prostě nebyla úplně jakoby optimální. Tak prostě potom to jsem přijel, tak jsem si myslel, jaký mám buví jako super projekt, a ve finále jsem zjistil, jako, že tomu spousty věcí chybí. Takže jelikož znám tady seniora Enemyho, tak jsem ho jakoby oslovil, jestli by třeba mohl něco udělat jako s těma beatama a nějak jako to předělat. Ta hudba byla, nějaký ty věci nebyly špatný, ale byly strašně jako kvalitativně. Prostě se to nedalo použít, jako zvuk byl fakt pekelný. Takže jsem v podstatě udělal úplně nové věci a vlastně jsem neokopíroval jedinou věc z těch věcí, abych měl jakoby dobrý pocit, že jsou to jakoby originální věci. Jako. Do toho teda vlastně jako ještě jsme předělali jakoby zvukově, to předělával jakoby tady Derek, 2 věci, které on předělával jakoby čistě, vlastně jsme nahrávali jakoby live. K tomu jsem ještě pozval teda toho Miloše Vacíka, který nám nahrával jako bubny, tam orchestra, tam jedna věc. Dokonce se nám na to podařilo se na ten nějaký jako feat z Miami, jako je to vlastně Salazar, který jmenuje se Salazar Tabakero, který je vlastně Kubánec, který jako se narodil v Miami, takže vlastně úplně jako a byl jako rád, že mohl dát jakoby, nějakou spolupráci přímo zase s raperama, který vlastně se narodili na Kubě a nikdy v životě jakoby nevycestovali. Máme tam i Hajdefa na 2 věcech a prostě na tom EPčku nebo jestli vytvořený je zhruba nějakých 7 věcí, který teďka vezeme na Kubu. Na té Kubě určitě to bude mít podle mě jakoby, úspěch v tom, že jako zvukově dosáhneme toho, že jako oni tam takový prostě zvuk neudělají, no. Jako v tom je to jakoby originál. Hlavně má to i jiný sound, že jo? A jiný, a takhle zvuk. Spojení Kuby, Miami prostě. A Prahy, jakoby, no. Že to je fakt takový... Je to jiný, no. Je to takový jako... Není to rozhodně nějaká kopie něčeho, jako nějakýho styl, jako někoho, jo. Je to prostě čistě jako originální takový projekt. Já osobně jsem zvědavý, jaký to může mít vliv, nebo jaký to může mít ohlas jako tady, no. Protože je to jakoby to latino je tam hodně cítit, i když jsou tam třeba moje jakoby jity, který jako jsou spíš trošku elektro, ale no, uvidíme. Je to rychlý. Já jsem zvědavý. Osobně. Ale jako ona ta Kuba se každým rokem, že jak už tam jako vlastně těch 8 let svým způsobem člověk jezdí každý rok, tak jako ona se mění, jako že už je to víc jako by že už to není prostě tak, jak to bylo. Že už je tam opravdu jako svým způsobem je to víc prostě otevřenější, jo, schvalování, že by prostě jako já teďka jsem zvědavej, já jako poprvé vlastně si vyzkouším vůbec jako to CDčko tam jako nějak dát do oběhu, jo. A navíc prostě možná bude provokativní to, že to bude, že tam máme člověka z Miami. Jo, to jediný možná může být jako... To mě ani nenapadlo. Jako uvidíme, jo. Jako samozřejmě v rádích si myslím, že to určitě rád budou. V tý, jako existuje tam prostě agentura na rap, jakoby, která má pod sebou jako všechny ty skupiny, které jako v týhle tým stylu jakoby na Kubě účinkujou. Takže tam to jim to taky dáme. Ale prostě je to hlavně spíš... No ale je tam něco jako ministerstvo ano. Jakoby, pro kultury a tam je odbor jako pro nějakou jako alternativní třeba hudbu nebo já nevím, jako na Kubě všechno, na Kubě jsou třeba jako tvrdý metal, death metal, a tam jsou prostě odbory, jakoby... A to musí projít nějakým schválením, ne? Jako nějaký tak věc, určitě, ne? No, jako takhle, pokud by ty texty byly jako vyloženě proti jako režimu, tak ale ty mi samozřejmě mi to nedělá, to jako žádný text nemá, jako vyloženě. To byla prdel, ty. No, si oni udělali tady ty vole, no. Miami vole, Evropa vole. Je to, doufám, že se vrátím. A řada i těch vlastně těch interpretů jakoby z Kuby už sem cestujou.
jakoby do Evropy, jo, nebo že taky některý prostě, že vyloženě nejsou tam, ale že prostě už mají, že jezdějí, jako spíš takový ty velký orkestry, salsa a i nějaký ty reggaetonový jako bandy taky už testujou jakoby ven, takže jako hrozně se to tam mění. Oni taky chtějí prostě, jelikož... Cash. Ale jako jelikož, že jo, tam ta hudba s tím, že je spousta lidí prostě, no, je to takový jako... Hlavní věc. Chlast a hudba je tam... Já vlastně za tu dobu a, prostě se strašně rychle... Jo, no. Chlast, ženy a zpěv, že jo. No. Takže tak to je. Pracuju hrozně rychle, jo. To vám prostě dáte být a oni druhý den mají napsaný všechno a jako to třeba, jak jsi říkal, že ty máš takovou horší zkušenost třeba. To bych tady napravil. No tak jo. Tady se bavíme o jiných věcech. V podstatě ten proces toho nahrávání a všeho začal tím, že Pedro ke mně přišel a měl asi, tyhle kolik, tak 25 nahraných věcí, nahraných. Smíchaných všechno. Ale prostě ta hudba byla fakt jakoby špatný kvality. Zvukově. Ty nápady byly dobrý některý. Jo, i z těch věcí bylo dobrých, ale bohužel se to nedalo použít. Původní nápad byl, že udělám tak jednu, dvě věci. Výsledek je ten, že jsem tam udělal 4 věci. Jednu věc Derek. Dvě věci. Jednu, no. Jednu věc Derek, 4 věci, jednu věc a jo, jednu Miloš Vacík z tamtom orchestra. Hmm. A v podstatě ten proces byl ten, že Pedro přines v projektech ty věci. Já jsem to musel celý vyexportovat. Vyndat vlastně ty věci. Domluvit se na tom, protože v tomhle Connexion a v té druhé kapele je třeba, já nevím, 4-5 lidí tam je. Víc možná. No, prostě 6. Je tam hrozně lidí, takže ty tracky byly strašně dlouhý, takže se to muselo vyredukovat. Vzít ty věci, vzít ty vlastně nejlepší jakoby rapy a zpěvy z těch věcí, z těch celých songů, dá to tam, prostě to vyredukovat, blabla. Zbouchalo se to tady, smíchalo se to tady ve Faustu, Derek to tady celý smíchal. Tady se i nahrávaly rapy navíc, co nahrával Hajdev, tak se to nahrávalo tady. A ještě Salazar to vlastně poslal mailem. Mailem prostě, ale to už bylo taky nazvučený, takže tady se to v podstatě jenom, já jsem dodal beaty, tady se to tak jakoby, ty rapy už byly jakoby nahraný, předmíchlý, tady se to prostě celý takhle domlasklo. Domlasklo.